Nazdárek, ty můj milej bahnožrouty, já tě vítám u dalšího videa, máme tady se CSGO Luck a půjdeme si zagamblit. Ještě než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že pokud chceš gamblit na stránce CSGO Luck, bylo ti 18+, použij promokód EXOT1337 nebo kód, který je dole pod popiskem videa, dostaneš obrovský deposit bonus, mám pocit, že to je 100%, dostaneš zadarmo kejsku a hlavně mě tím extrémně podpoříš, díky moc. Asi si říkáte, kurva, co se ti tady stalo? Řekl jsem si, že budu kretén a udělám si růžový obočí, normálně jsem ho odbarvený a tak, takže no, to neřešte, jsem za kreténa, mám to rád. Dále bych chtěl říct, spousta z vás říkal, že byste chtěli ten merch, takže BOOM, tady máte obrázky. Merch je ready, merch je připravený, stačí se u mě předobjednat, takže běžte na můj Instagram exotxl, napište mi do zpráv a já vám určitě pošlu, co máte a jak dělat. Máme napsané velikosti, máme různý druhy, máte tam napsané ceny, bude to fakt jako vymazlený, dostanete k tomu custom dustbagy, custom vizitky, podpis ode mě, komplet všechno a ještě to bude mít takovou malou feature, takže až vám tohle tričko přijde, tak se určitě podívejte zevnitř na tak, nebo jakoby na cedulku, uvidíte, že budete ještě mile překvapený. No nic, každopádně jdeme na CSGO Luck a doufám, že se vám video bude líbit, tak jo, jdeme na to. Takže jsme na stránce CSGO Luck, máme 1000 kojníků a co to pro nás znamená? Že jdeme vyhrát bomby. Takže začneme klasicky betlem. Most popular, mám nejradši teď 2v2 a dáme si AVPčka. 84 kojníků, play versus bots. Borci, hned ze začátku chci říct, udělal jsem obrovský životní rozhodnutí, koupil jsem si jednu z nejdražších věcí, kterou jsem si v životě koupil. Jediný vlastně, co je dražší, tak je výbava tady toho mýho baráku, můj setup a můj Megan, RSovej. Koupil jsem si, já mám v obrácení mikrofon, kámo. Koupil jsem si buginu. Je to insane, takže určitě uděláme jí nějakou, uděláme jí krásnou, uděláme jí hezkou, krásný, vylepšíme všechno, opravíme a bude nádherná. Každopádně, já jsem tohle s tou buginou jel asi 40 km domů, jo? Nebo 35 km domů. A když jsem byl ve vedlejší vesnici, než kde bydlím, jedu najednou rána jak blázen. Říkám, co je ty vole, držím plyn a ono to nejelo. Ale řval motor, ale nejelo to. Říkám, kurva, co se stalo ty vole? Mně se přetrhnul řetěz, takže já jsem s tou buginou, kterou jsem si ten den koupil, ani nestihl dojet domů, protože se mi skurvila. Takže teď mám u kámoše u varana na zahradě, musíme udělat motor, novou svíčku, novej olej, přetěsnit vanu. No prostě ji musím komplet vymazlit. Ty pičo, menovor, hovno. Takže doufám, že potom vám třeba hodím i videjko s buginy, kdyby se vás zajímalo. Dejte mi vlastně i dolů vědět, jestli vás bude zajímat videjko s buginou. Každopádně my se vrátíme zpátky, bytla jsem to nesledoval, vedeme o, ty pičo, my vedeme o 65 coinů. A máme předposlední kejsku, to by museli trefit úplně nesmysl, aby nás předběhli. Vedeme o 75 coinů, to by museli půjnout třeba Hyper Beast. A my máme další menovor, kámo, máme další menovor. Jebe ti. Kolik si odnášíme? Battle za 84 odnášíme asi 187. Jsme 100 coinů v profitu. To se jen tak nestává, kámo. To se na mých videích to moc dobře víte, že já tady spíš jakoby prodělávám. Ale nevadí. Dáme si jednu médium, 20% nůž a LSDčko a dáme zase klasicky 2v2. Když to nevyjde, tak jsme jenom 20 coinů v mínusu. Což je v podstatě zpátky na začátku. A je to jenom minus 20. To je největší pecka, co může být, borci. Jdeme na to. Takže, já si dám vapíka, takže doufám, že tady vycenzurujou vapíka a kouř. Chceš mi říct, že jim padl 20% nůž dvakrát? To ses úplně posral. Chceš mi říct, že jim regulérně padl 20% nůž dvakrát? Kámo, tohle není normální. A LSDčko, jsme půlnuli to stejný. Oni půlnuli z 20% kejsky dva nože. To není normální, dáme ten battle ještě jednou, protože tohle se prostě nestává. Tohle je si insane. Ještě jsem chtěl říct, borci, vlastně budeme dělat giveaway pro členy. Takže pokud jste členi na mém YouTube kanálu, anebo ještě furt nejste, furt se můžete stát a dejme tomu za takových 7 dní bychom mohli vyhlašovat giveaway. Giveaway bude o Statrak M4 Neon Noir Field testy, takže určitě dejte vědět do komentářů, jestli už jste členi nebo ne a můžete vyhrát giveaway, je to M4 asi za 20€ na Steamu a dostanete ji ode mě absolutně jen tak. Takže určitě se staňte členama a můžete vyhrát. Členství je za 45 korun. A krom giveaway tam máte ještě spoustu dalších výhod. Tenhle battle byl hrozný. Dáme znovu nějaký takovýhle kejsky, dáme víc battlů. OK, víš co uděláme? Uděláme něco, co jsme ještě nedělali.
Tohle bude insane. A dáme to na crazy mod. 2v2, 300 coinů, 10x liquid gold a je to ale na crazyáč. Takže my chceme vytáhnout co nejmíň a oponenti co nejvíc. Ještě vám tady ukážu, mám novou myšku, já jsem možná už ukazoval v videu, ale je úplně úžasná, je to Logitech Ultralight G Pro, ale Print Stream je skvělá. Takže hned ze začátku oba jsme vytáhnuli úplně to stejný. Jdeme na další, samozřejmě všichni 3 centovku. Samozřejmě jsme půlnuli 2 M4, oni jenom jednu, takže teď už prohráváme vohodně. Oni půlnuli M4 a rukavice, teď už jsme už zase vedem. OK, OK. A jsme teď, tahle stabilna je přesně v polovině, my jsme půlnuli 2 M4, oni jednu, takže už zase vyhráváme o 10 coinů. Teda prohráváme samozřejmě. Jdeme na další. 1 M4, oni rukavice, takže už zase to je ve vedení. A už jsme na tomhle betlu vydělali v obě dvě strany. Jakoby. Oni půlnuli bomba, oni mají 580, máme 459. Ten liquid gold teď platí jako svině, já to vůbec nechápu. OK, zase 3 centovky. Poslední dvě kejsky. Prosím, ať půlnou nějaký masakr úplný. M4, to je určitě lepší. Yes. Ne, není. Hovno máme lepší, OK. A poslední vyhráváme o 110 coinů. Takže dvě M4, my jsme to prohráli na tohle. My jsme to jen tak vyhráli. Jen tak. A odnášíme si 631 coinů, jsme v profitu. GG, dáme to ještě jednou, kámo. Dáme to ještě jednou. Tenhle battle krásně zaplatil teď. Ale nepadlo nám nic jiného než 3 centovky, M4 Golden Koi, M4 Baskill, nebo jak se jmenuje, a rukavice Yellow Band. Jiný itemy nepadaly. Budem doufat, že teď padne něco pěkného. Oni hned otevírají dvouma M4, takže už jsme 114 coinů ve vedení. Takhle to má vypadat, borci, takhle to má vypadat furt. Oni další M4, my zase 3 centiáky, tohle je nádhera, do prdele. Vedeme o 167 coinů, co máme dál? Zase nic, oni zase M4, ty krávo, vedeme o 230 coinů, kámo. Hned další, máme jednu M4, oni taky jednu M4, to je vyrovnáno, takže to nám vůbec nevadí, furt vedeme o těch 230 coinů prostě. Další kejska, my nic, oni taky nic, takže všichni 3 centiák. Tohle byla hodně slabá točka. Tohle jste už 6. kejsa, všichni zase 3 centiák, ajaj, tohle už není hezký. My potřebujeme, aby se ještě vytáhlo aspoň 300 coinů, aby to něco udělalo. V oba dva jsme vytáhli M4, máme stejný, OK. Ještě to ten battle ani nezaplatilo, poslední 3 kejsy. My jsme nevytáhli nic, oni další 2 M4, takže teď už vedeme o 340 coinů, ty vole. My vedeme o 340 coinů. Mají M4 a tady by se mi líbilo, kdyby jsme teď úplně všichni vytáhnuli 4x5. Můžeme klidně vytáhnout i double rukavice a stejně vyhrajeme. OK, vytáhli jsme aspoň ty rukavice, oni nevytáhli nic. Vyhráli jsme, ale nezaplatilo to teda nějak zdárně jako. Kolik to dalo? 65 coinů profit. OK, tak znovu už to dělat nebudem. Nebudu to pokoušet. A já si prostě nemůžu pomoct, ale já prostě potřebuju zkusit ještě jednou, jestli dneska je ten den, kdy mně vyjde chameleon. Takže klasická 2v2 battle za 364 coinů, když to nevyjde, jsme 119 coinů v minusu. Prosím, já jsem ještě nikdy nepůlnul nic jiného než chameleon, X-ray a aridy. Konečně bychom jednou mohli půlnout ty amfibiousy po stranu. Máme jeden X-ray, znamená, že jsme teda vyhráli, ale furt jsme na tom prodělali kolik? 140 coinů. Tak to dáme ještě jednou. A já chci půlnout ty amfibiousy, nebo klidně karambit, talon, motýlek. Chci vytáhnout něco pěkného. Nebo ať vytáhneme aspoň double aridy, nebo něco prostě. Jdeme na to? No a oni vytáhli kalach a aridy. To je přesně to, co bych chtěl já vytáhnout. No nic, no. Tak jdeme zpátky, most popular, kejsky do 100 dolarů a jdeme něco vybrat. Dáme tady, dáme 33% nožíky. Dáme 50% nožíky, dáme knife, dáme všechny nožíky, všechno, co je na procenta na nože, tam dáme a uvidíme, jestli něco půlneme, od každého jednu klasicky. OK, máme battle za 242 coinů a všechno, co v tom battle je, jsou nějaký procenta na nůž. Jedna bedna je teda 10% na profit, ne na nůž, ale to je jedno. Začínáme 1% nožíkem, samozřejmě nikdo jsme nic nepůlnuli. Z tohohle z toho jsem i čekal, že nepůjdem, ale když dáme všechny, tak dáme prostě všechny. Dáme další 5% nůž. Jo, myslel jsem, že mi to uchčí flip knife fate a já tady udělám asi giveaway, nebo nevím. 10% profit, my jsme půlnuli gut knife za 80, OK. 10% nůž, my jsme půlnuli z 10% nože 153 coinů. 5% doppler, ty krávo, no já už jsem si myslel, že to je Ursus doppler, ty krávo. 20% nůž, tady už ty nože začnou padat, bohužel, všichni centiák. Teď jdeme na 33% nůž, ani jeden. Teď bude 50% a pak 70%. Tak já doufám, že nám to vyjde. 50% nůž, pome, ani jeden. A 70% nůž, tady týpek, i kdyby půlnul flip knife black laminate, tak mě neporazí. Pome, oba dva nůž, máme oba dva nůž. Odnášíme si 400 coinů z tohohle, přes 400 coinů. To znamená, že jsme na 918 coinů. Dáme to ještě jednou, kámo.
Akorát jsme to mohli dát teda 2v2, mohli jsme to dát 2v2, no to je jedno, už to kolem. A jdeme na to. Takže 1% nůž, nic, of course. Jestli by mi z toho padl motýlek gamma dupler, tak se rozbrečím, OK? Jdeme na to, 5% nůž, samozřejmě nikomu nic. Jdeme na 10% profit, jo, tak, jasně. Já už jsem myslel, že to bude třeba M9, že bych tady začal brečet a tak. 10% nůž, ani jednomu to nepřichcelo. 5% doppler, ani jednomu. Ale mě trošku jakoby znervózňuje, jo, ale už je to vyrovnaný, oba máme coin 4 centy. To pak může hrát velkou roli, kdyby jsme půlnuli ty stejný, že jak on mě vlastně porazí na to, že vede o pár coinů. No a tohle už je průser, tohle už je průser. My když teď půlneme to stejný, tak týpek vyhraje na to, že půlnul prostě hovna. Týpek půlnul falšem black laminate a tohle. Oh fuck. 50% už musím trefit, ani jeden jsme netrefili. No, já musím trefit 70% a on ne. A nebo musí trefit a já musím půlnout bombu. Takže 70% nůž, nic jsem nepůlnul a týpek půlnul. Tak jsem týpka prostě nafídil, má z toho 300 coinů. OK, jsme na 675. Myslím si, že teď je ten čas udělat all-in. A že nám to vyjde. A jelikož jsme big boys, tak uděláme 6 LSDček a doplníme to nějakýma ostatníma cases. OK, máme takhle battle ready. Za 662 coinů, 2v2, zbyde nám když tak 13,5 a jdeme na to. 2v2 battle za 662 a já vám garantuju i tobě, kámo, ty, který se teď díváš, že tohle ten battle vyhrajeme. Jdeme na to. Není to crazy mod, je to klasika. Máme tam 12 casek a začínáme dvouma M4-kama. Oni mají jednu, všechno je tak, jak má být. 70% AKčko, vytáhli jsme Vulkána, oni Lead Museo, furt máme lepší. Jdeme na Doty Boy. Z Doty Boy jsme vytáhli toho stejného Deagla za 29, jinak centiáky, ale furt vedem. Na Ape Out, M4 Cyrex, klasicky. Bohužel oni půlnuli o jednu navíc, furt vedem v nějakých necelých 30 coinů. A teď jdeme na 6x LSD, takže začínáme P90, což je super. Teď máme docela pěkný náskok, necelých 100 coinů a tohle je průser. 146 coinů, ty krávo. No, tak borci jsou ve vedení o 50, ale máme ještě spoustu kejsek. Máme spoustu kejsek, na kterých oni naženou profit. To ses úplně posral, kámo. Ještě 3 LSDčka. My jsme půlnuli Teka i Kalach. Vedeme o zase 70 coinů. O 80 coinů. Další LSD a oni půlnuli zase Kalach a Teka. Tak teď oni vedou o 170. Poslední LSDčko. My jsme nic nepůlnuli. Oni taky ne. A teď rozhodne poslední case a potřebujeme půlnul o 170 víc než oni v 50% rukavice. My jsme teda něco půlnuli, ale to určitě stačit nebude. Zaplatilo to 873 200 coinů profit. No, tohle je prostě moje štěstí, kámo. Tohle je prostě moje štěstí. Ach jo. Zkusíme tady ještě na Towers. Já prostě nevím, mně tohle nepřijde normální, ty píčo. Prostě... Já to mám píči, borci. Používejte promokód EXOTY na 337 a se s vámi loučím, vidíme se u dalšího videa a zatím ahoj. Čau. No já doufám, že si lidi koupí merch, protože tyhle videa nejsou normální, kámo. Já potřebuju... Kamu? Ne, já budu napsat. Dobrý den, moje jméno je EXOT a rád bych chtěl větší procenta do píči, jenom prohrávám kokoti. Tak, snad mi odepíšou. Aaaa!